Když jsem skončil na střední průmyslové škole strojnické jako absolvent maturitního studia, tak jsem poté nastoupil na Západočeskou univerzitu na katedru konstruování strojů a zařízení. A už při škole na bakalářském studiu jsem do Streicheru docházel jako praktikant na konstrukci. 4 roky jsem chodil na střední školu s tím, že praxi jsem měl tady ve Streicheru. Celou dobu ta práce byla, myslím si, že zajímavá a dokonce jsme měli možnost i vyjet do Německa na měsíční stáž, což bylo, řeknu, pro středoškoláka docela zajímavé, zase trošku poznat jiné prostředí. Při střední škole mě nejvíc bavilo to, že to, co jsme vyráběli, tak se reálně použilo. To znamená, každé ráno jsme dostali výkres s nějakým kusem a obrobili jsme ho tak, aby to potom fungovalo v rámci celého toho zařízení. Takže ta myšlenka toho, že to, co dělám, tak má nějaký smysl, si myslím, že byla pro řadu z nás motivační. Já jsem vlastně podstoupil ten učňovský program už ve firmě Streicher, kde jsem tady byl třeťák, čtvrťák, když jsem se o tom dozvěděl. Pak jsem nastoupil a dělal jsem frézaře. Pak bylo výběrové řízení na mistra odborného výcviku a chtěl jsem pracovat s těma lidma a s těma dětma a předávat jim ty svoje zkušenosti. Vlastně ve Streicheru se zabýváme, máme 4 učební obory, kde vyučujeme učně obráběče kovů, mechanika seřizovače, mechanika strojů a zařízení a zámečníka. Všechno jsou to vlastně obory ze strojárny, s kterou spolupracujeme. Jmenuji se Samuel Vokon, studuju 2. ročník zámečníka a je mi 17 let. Funguje to tak, že ráno máme od 6:30 a přijdeme sem a mistři nám rozdělí práci různě po halách nebo děláme na zakázkách předchozího dne. Učíme se tady v podstatě spoustu věcí a třeba základy svařování a vlastně různě všechno do oboru, co pak využijeme různě. Jmenuji se Jaroslav, jsem v 1. ročníku a jsem obráběč kovů. Máme vlastně týden školu a týden praxe. Naučil jsem se především trošku svářet a naučil jsem se i tady s frézou, která stojí vedle mě. Mně přišla jako skvělá příležitost tady být a zkusit to. Po vystudování bych tady i rád zůstal, protože známe to tady jako všichni a je to tady lepší jako zůstat, že už pak po vystudování. My, když jsme vlastně se hlásili na ten obor ve škole, tak nám paní střední učitelka nabídla, že je možnost být i tady. Bylo místo pouze pro 4 žáky z mého oboru, takže jsme se s klukama a s kamarádama rozhodli, že půjdeme sem. Spokojen jsem, vyhovuje mi vlastně to prostředí, všichni si tady tykáme, takže jsme vlastně taková jako rodina. Dostáváme zaplaceno vlastně za to, že se učíme, máme placené obědy, vlastně peníze jako od sebe sem nedáváme nic. Jo, všechno máme proplacený. Hlavně máme proplacenou cestu. Já třeba jezdím zdaleka a máme proplacený plzeňský trh. Ve firmě máme určitě pěkný bonusy pro učně, máme tam nějaký stipendijní programy, máme tam pro ně vejplaty, máme tam vlastně vyhlašování nejlepšího učně za rok, což je pro ně velká motivace, si myslím, že za to jsou pěkné ceny. Máme tam příspěvky na dopravu, vlastně mají kluci zadarmo dopravu z Plzně k nám. Máme tam obědy zadarmo. Kluci vlastně tady už od 2. ročníku vyrábějí na zakázkách většinu, spojujeme to s osnovama, aby jsme dodržovali plány od strojárny. Je to různorodá práce, není to kusová výroba. Každá práce je prostě jiná, aby si něco zkusili nového.